Vážení posluchači, vážení diváci na Autokultu, já vás tady vítám u dalšího podcastu. A tentokrát tady máme hosta, kterého už jsme tady jednou měli. Je to Matěj Horňák. Já tě vítám, Matěj. Děkuji, Ondro, za přivítání a vás všechny zdravím a přeji příjemný poslech. Ano, vítám tě tady tedy již po druhé, protože poprvé jsme probírali velice zajímavou věc. Byly to podvodné nečestné praktiky velkých autobazarů a musím říct, že ten, kdo tenhle díl ještě neviděl nebo neslyšel, tak si ho najděte třeba na YouTube, kde ho právě máme na Autokultu, anebo kdekoliv jinde, takže myslím si, že to bylo zajímavé. Určitě. A teďka, Maděj, abych tě trošku ještě představil pro ty, kteří tě neznají, takže ty jsi odborník na ojeté vozy, zároveň člověk, které, který ty ojeté vozy dokáže dobře prověřit, za, zároveň možná bych tě nazval i Nevím, jestli to můžu takhle říct. Třeba dovozce automobilů, člověk, který je nadšenec do aut. A v neposlední řadě si známý i svými videi na YouTube. Protože už si prostě překročil takový YouTube mes a řekl bych, že jsi trošku YouTuber. Ah, děkuji, že se takhle řekl. Ale já vím, že dobře, YouTuber možná není to správné slovo, já ho taky úplně nemám rád, ale jsi prostě člověk, který je na YouTube vidět a tvá videa jsou populární a zaj, ukazuješ tam zajímavé věci, takže i pro naše diváky, posluchače určitě doporučuji na tvůj, na tvůj vlastně kanál Matěj Horňák. Děkuji moc za hezké představění. <laughs> no dobře, přidal bys tomu ještě něco, co by tě charakterizovalo lépe? Co by to hmm. jako vystihlo tu tvoji práci a tebe? Občas lidi mi říkají, vozíte auta a já říkám, já je primárně kontroluju. To je úplný základ, který dělám. Prostě primárně kontrola aut před koupi. A ta druhá věc k tomu, ta přidružená, je, že jsem schopný to auto dovízt samozřejmě v rámci ty své služby. Ale ten primární úkol můj je Dovést kvalitní auto klientovi, takže ho základně prověřit. Ano, pořádně. Takže, ty, v, abych to upřesnil, si vlastně takový nájemný zabiják, <laughs> a zabiják těch prodejců. Občas si tak připadám, která, že jdu k ním do bazaru, ale rozhodně bych to takhle neidentifikoval úplně. <laughs> Jednoduše lidé si tě najímají proto, aby si koupili dobré auto a aby nekoupili vrak. To je ten základ naprosto. Ještě než se dostaneme k hlavnímu tématu, který dneska je ojetá auta z Německa, respektive celkově německý trh s ojetými auty. Tak mi pověz, jestli je nějaké auto, které ti buď dělá radost, nebo které by si chtěl, aby ti, nebo které by ti dělalo radost, kdyby si ho měl. Jestli máš nějaký takový svůj sen. Tak já věřím, že každý člověk, který dělá s autama, nebo miluje auto, tak takový auto musí mít a ty ho znáš, protože jsme spolu o tom nejednou mluvili. <laughs> Je to Porsche 911, za mě hmm. jako naprostá ikona všech aut a zatím ho nemám, ale vždycky, když ho prověřu, tak je to neskutečná zábava. Tak si říká, že bys ho měl mít přesně, jednou. Přesně, přesně tak. Jo, to je hezký sen a hezký cíl, o tom žádná. No ale musíme i na tu druhou stranu. A je teďka něco ve světě automobilů, nebo celkově, co ti prostě v tom světě auto radost nedělá? Dobré otázky pokládáš, Ondro, protože ty víš, co ti řeknu, samozřejmě. V, no. poslední, v poslední době mě trošku zneklidňuje takový to trošku násilný tlačení elektromobilu. Já vůbec proti autům nic nemám, když mm -hmm. si to někdo koupí za mě, pro mě za mě ať to koupí, ale na druhou stranu nemám radši míru, do něčeho tlačí. A druhá věc, co je, tak nedává mi to úplně smysl jako jediný, jediná možnost. Jako jedna z možností mi to dává smysl, ale jako jediná určitě ne. Jasně, takže vlastně ten celý vývoj, teďka, který směřuje k tomu, že má být zakázán nějaký mm. prodej aut se spalovací motory, tak to je to, co se ti nelíbí. A ještě možná jedna věc, pokud můžu dodat, tak Určitě. vlastně kvůli tomu, že vlastně na ten vývoj každá autobloka vložila spoustu peněz, tak tím i nějaký jakoby zhoršování kvality materiálu v automobilech a podobně, ale to už je takový trošku dlouholetý proces možná takový. Pozoruješ to u nějakých aut hmm, jako konkrétně? Určitě. Co třeba? Máš nějaký typ, jako, kde bys řekl, že generačně se to zhoršilo? Můžu úplně konkrétně. Určitě. Mě třeba, jako, já jsem člověk, který má rád Volkswagen Group celkově, proto, protože mi jako taková volba z rozumu. Mm -hmm. Ta automobilka. Nejsou to špatné auta, nezažije člověk úplně extra zábavu s tím autem, ale je to auto, který funguje, auto, který umí každý opravit a lidi mají rádi, to auto. A v Davu. To je Vezmi. za mě asi úplně, jelikož já mám dva metry, tak já rád zapadám, zapadám v Davu. Celý život vyčníváš. Tak... <laughs> přesně, přesně tak. A mě trošku mrzí, že u těch novějších aut, hlavně u toho Volkswagenu, konkrétně přímo u Volkswagenu, takže tam opravdu na tom šetření dochází, k tomu šetření dochází a Uh, jestli teda můžu říct tak za mě, jako design jde hrozně dolů. Třeba mm. jestli už být konkrétní, za mě obrovským zklamáním je Golf 8, který mě se vůbec osobně nelíbí. Já vím, že ty ho máš rád, jakože jízdně dobrý, ale... Jo, jízdně super. Ale chápu, kam tím směřuješ mě ta přijít taky jako nejsem s tím do dneška úplně smířený. Ono je to možná částečně i s takovým toho tlaku, že ta auta musí právě splňovat co nejvíce emisních. Věcí. A ta aerodynamika, to pak hraje s chodcem, a přesně takový ty věci Takže to ta auto prostě. vlastně musí mít vysoký čumák, ale zároveň aerodynamický. Hmm, hmm. A přesně srážka s chodcem a emise hmm. a všechno tohle. A pak to dopadá tak, jak to dopadá. No, ale druhá věc je, že prostě, já jsem takový fakt jako golfista od hmm. malička. Golf 4 na tom začal asi každý člověk z to je jeho úplně klasika. roku narození. A tam, kam se ubírá Volkswagen, tak mně se teď nelíbí. Chápu, chápu. Dobrá, ale pojďme trošičku už na ty ojetiny. Ona se o tom často říká, že to je taková džungle. v ten trh těch ojetých aut, že každý se tam snaží něco málo jako sfixlovat. Lidi se toho bojí. Vidíš ty konkrétně nějaký spíš pozitivní posun v tomhle během let? Ty už to děláš dlouho. Jestli tam nějaké to světlo na konci tunelu? Musím říct, že v určitých směrech ho vidím, protože vidím čím dál tím míň, řekl bych, aspoň znatelně stočených aut. Dneska mm. už jsou proměrné nájezdy Celkově na internetu se podílej, jsou mnohem výšší než třeba před deseti lety, jestli si ta auta už tolik nestáčí. Na druhou stranu prostě, uh, je to díky i tomu, že existuje spousta registrů a spousta věcí, kde se zapisuje každá blbost, každá technická, každý, každá oprava, prostě uh, schvalávačka, všechny tyhle věci, takže z toho důvodu si myslím, že je to fajn. A co se týče spíš těch negativních věcí, tak mám pocit, že se v úvozovkách tak trošku vrací 90. Prostě, no. že těch aut na no, tím míň. Aha. Nečekal jsi takovou odpověď? Ne, 90. jsem nečekal, <laughs> že se vrací. To opravdu je opravdu ne. Trošku v jiném smyslu, než byli. Když si lidi koupili cokoliv za cokoliv, protože nebyly ty auta. Dneska Jasně. už zase nebývají moc a oh. jsou lidi tlačení do toho, že si koupí i třeba to, o čem nejsou úplně 100% přesvědčení, což za mě je blbost. Koupujte Jasně? si auta, po kterých toužíte, a nejenom proto, Nekupujte si auta jenom proto, abyste si koupili, protože ho potřebujete teďka. Ale zároveň co, tak prostě. Prodává se cokoliv. A je to vidět na tom, že ty auta fakt nejsou. Takže mm. i bazary, které třeba, jak v Čechách nebo v Německu, které by dříve prodávaly fakt dobré auta, tak dneska jsou nucení koupit a prodávat i horší auta. Aha, no vidíš, to je docela zajímavé. Já právě, mě by ještě zajímala jedna věc a to je zase pohled těch zákazníků. Jestli ty máš třeba uh, nějaký typ, typický nešvar těch lidí, kteří si kupují ojeté auto a chtějí po tobě něco Není to třeba tak, že oni chtějí, aby jsi jim hlavně potvrdil tu jejich volbu nebo to, co oni, kam oni směřují, ale ty vlastně jako bys jim doporučil něco jiného, aby to pro ně dávalo větší smysl? <laughs> Ten hlavní nešvar těch lidí je, že prostě oni ho milují, to auto. Oni mi zavolají a oni to auto už milují a chtějí, ano. chtějí ho koupit. Oni chtějí jenom, abych mi řekl, jo, tohle kupte. A teď já u toho auta s ním začnu v uvozovkách, to je trošku jako usměvně řečeno, bojovat. Chám. Já jim musím říct, proč to auto nekoupit, protože já třeba po deseti minutách už tuším, nebo vidím to, co jsem zjistil, že je to pruser. Dneska jsem byl na Assetničce, nebo jmenovat, mm -hmm. a prostě klučina byl tohoto zamilovaný, prostě, jo. Uh, Competition výbava, nádherná, prostě je levná poměrně, mm -hmm. ale jako ty problémy, které tam byly, a jako u toho auta stojíte, a teďka tam je prodávající, kupující, vy děláte takovou trošku psychologie. Já vždycky říkám, že 50% mé práce je psychologie, protože já musím tomu prodávajícímu říct, že jako není to auto úplně v pořádku, mm -hmm. ale zas nemůžu Omlouvám se za to slovo, ale zas nemůžu tomu před tím prodávajícím říct, že to auto je úplná sračka. Takže to musím tak jako Jasně? volit správná slova, abych toho člověka odmiloval a zároveň neurazil prodávajícího. Takže je to, je to těžký někdy. No. A je těžké ty lidi odmilovávat. No. To, je, to je takový asi nejtěžší, věc dneska, no. No jasně, takže lidi si vlastně už vysní to svoje auto. A oni se v něm vidí už oni se v něm přesně, Ale ty jim vlastně řekneš, že by to nebyla úplně dobrá volba. Přesně. A to je a špatný. Co vždycky říkám, je super, když ten člověk je trpělivý, když ten člověk počká a počká na to, až přijde na to lepší auto. Protože to auto třeba to druhý může být lepší a stojí to za to. Ten výsledek je neskutečný. Ten člověk fakt dá ty svý peníze za něco, co dává smysl. Já třeba ze svého pohledu v rámci právě našeho pro, uh, projektu Fairplay Cars, tak mám pocit, že lidi chtějí jakoby trošku zázrak, že chtějí za co nejméně peněz, to co nejlepší, že chtějí prostě za cenu uh, předokolky v manuálu chtějí čtyřkolku v automatu a, a ještě nejdým vybavenou a já nevím v airlineu nebo v M paketu nebo tohle. Hmm. A není prostě jako taky na čase těm lidem trošku říct, že ta cena se nějak jako odvíjí od toho, co dostanou a že by jako na to měli trošku brát ohled i v rámci servisních nákladů a tohohle, že to třeba vždycky není nejlepší si koupit to nejnaloženější. Jo, určitě je potřeba být objektivní. Já nejsem člověk, který by říkal těm lidem, hele, tohle je levný, ale nekupuj si to, protože hmm. je to levný. Ale vždycky říkám, hele, je to levný? ale myslím si, že za 20 tisíc dražší auto si můžete koupit lepší auto. Jo, jo jako Snažím se být fakt objektivní, ale že lidem nedoporučím auto, to se stává fakt jako výjimečně. Jo. To jsem vás, se právě co, chtěl zeptat. U vás, co jsem byl, já jsem to nikdy nestalo, že bych člověku řekl, nekupujte si to. Jasně, vždycky... my jsme se potkali už takhle párkrát na prohlídce ne? i aut z, našich, z, z, z naší nabídky. A, a vím, že jako si vždycky říkal, že jako nemáš důvod to nedoporučit. Přesně, tak, tak mě právě zajímalo, to byla moje další otázka, kolikrát se ti stalo, že se jako auto, třeba procentuálně, kolik těch aut vlastně nedoporučí, že ti někdo jako pošle někam a ty řekneš, no ale to auto není dobrý, tam tě čekají obrovské servisní náklady. A nebo, ten člověk to koupí. Nebo je to bourané, a ne, nebo je to stočené, nebo něco, je ten tohle, člověk to koupí. Víš, jasně. Jako, že, kdy jim to jako vyloženě nedoporučíš, když jezdíš na x aut měsíčně? Jednu ze seti to je. Jednu, Jednu z zeseti. deseti, kdy jim prostě řeknu, hele, ne, tohle přece neprojde. A pokud si to koupit, tak nedávám vůbec záruku na to, je Protože samozřejmě nějakou záruku dávám na ty auta. Jo, nedělám to jenom proto, abych udělal prohlídku a mu peníze, je to o tom prostě, abych tam byl jako přidanou hodnotu, ten člověk ví, co kupuje, hmm. a zároveň prostě mám tam nějakou záruku, že si stojím za tím, co jsem na tom autě našel. Jasně. To je dost solidní, to si myslím, že málo kdo do toho jde. Že prostě tě to, co jim řekneš, tak zatím si opravdu stojí a to myslím, že v to takhle je. Hmm, hmm, je to tak, souhlasím s tebou, no, ale to myslím si, že je možná ten důvod, proč mě právě klienti volí právě mě proto. A ty už vlastně za ty roky se trošku posunul. Myslím mm. si, že máš už na to i nějaký tým zkušených lidí, kteří ti pomáhají v tomhle? Je to hodně těžký, protože mm. já jsem perfekcionista. A možná i proto jsem dneska tam, kde jsem, protože ty věci všechny dělám prostě fakt. Neříkám, že nemůžu dělat chybu. Já jsem udělal chybu za tu dobu, co to dělám. Ale a mrzí mě ty chyby, ale prostě jsem člověk, jsem jenom člověk. A mám tým lidí, ale je tři roky dělám. A za poslední rok jsem sehnal dva lidi, tři lidi, kteří fakt jako to se mnou můžou dělat. Mm. Protože těch nabídek je hromada. Ale někdy už mi to nesedne po komunikaci, někdy v té chvíli vůbec fakt nikoho nehledám, že třeba tomu člověku nedám šanci, i když je to možná škoda. Jestli? A někdy si tak prostě sedne. Já vždycky říkám, že věci, které v životě mají být, jsme se už několika říkali, tak si prostě sednou. Ono to všechno ladí, všechno to pěkně jde. I lidsky si sedneme, takže jo. A takže bylo, se ti ozývají lidi. No. Oni chtějí s tebou pracovat. No jasně, jasně. Třeba pět, deset lidí měsíčně mi napíše. prostě. Mm. Až tolik, to je hezký. No, ale je to, je to těžký, no. Prostě si fakt vybrat z toho... Teďka mám vlastně druhého technika, dělá se na třetím technikovi a mám klučinu, který pomáhá prodávat auta od našich klientů, který mám na komisní prodej, tak je pomáhá prodávat. A jsou to většinou lidi, kteří si já najdu někde v nějakých bazarech, oni tam jsou nespokojení, já jim dám nějakou nabídku a znám je za ty léta už. A, a ty lidi potom se mnou dělají, no. Jakých největších zvěrstev se prodejci dopouštějí? Co nám, tak jako vidíš opakovaně? Nám s kolegou vadí úplně nejvíc jedna věta. <laughs> není to zvěrstvo, je to naprosto normální věc, ale ano. nejvíc nám vadí věta, že to není nový auto. Jo, tohle je věta, kterou strašně nerád slyším. My to všichni víme, ví to ten kupující, ví to já, víme to všichni. Takže to je taková věc, taková, takový kliše, který se říká dneska v bazarech. A největší zvěrstva jsou podle mě tlačení do nákupu mm -hmm. člověka, což si myslím, že dneska ten obchod už je někde jinde trošku že podnikání a celkově obchod 21. století už funguje trošku jinak. Aspoň my to takhle děláme. Lidi přijedou, chcete, nechcete, je to na vás prostě. Asi. To cítím, že je i u vás takhle. Mm -hmm. A další věc, zatajování věcí. Prostě, kdyby mi ten člověk řekl už předem, že na to auto nemám jezdit, ušetří mě čas, klientový peníze a je klid. Jenom, že on řekne, že to je top, já přijedu a top to není a je pruser. A on pak říká, no ale víte, říkám, prostě mi to neřek, prostě. Já mm. bych sám nepřijel, byl by klid, prostě Jo, no. no, jasně. To dává smysl. Hmm. Přece jenom ta otevřenost na tom trhu by měla být, jako ta upřímnost by Přesně. tam být měla. A já, je, je, když mi to ten člověk řekne, že než přijedu, víte se, pane Horně, na to radši nejezděte, tak řeknu hmm? super. Jako perfektní, děkuji za upřímnost, příště, když bude dobrý auto, rád přijedu. Hmm. Ale když mi řekne v telefonu, uh, nejezděte, protože jste horňák, protože my se vás bojíme, to je blbost. Jako čeho se bojí? Já... V Čechách nenatáčím, takže prostě nebudu s nima dělat nic špatného. Mm -hmm. A to, že najdu na tom autě něco špatně, vůbec neznamená, že to člověka odsoudím toho prodávajícího. Jo? já chápu, že to je nepříjemné to slyšet. Mně by se taky nelíbilo poslouchat, že je něco špatně, ale je, ty lidi to berou osobně, a je to naprosto zbytečný. Mm. Já to neříkám těm lidem, abych je za něco prostě káral, ale proto, aby ten člověk si nekoupil špatný auto. No a stalo se ti, že už uh, si se cítil jako že je nějaký nebezpečí? že na tebe vyloženě ten prodejce jako věl? Uh, jsem teďka ve stádiu, a jenom natáčíme to v, v, létě 2023, mm -hmm. aby zase, když se to někdo bude dělat zpětně, jsem na tom trošku zdravotně hůř a myslím si, že se to podepsalo právě ty prověrky na mém zdravotním stavu. Já jsem celý den v nepřátelském prostředí. Je to vtipný to takhle slyšet, ale fakt to tak je. Já kam přijedu, tak mě lidi nevidí rádi. Prostě. A jsou někdy nám jako extrémně hrubí, extrémně hnusní. Uh, je pravda, že jsem se naučil, prostě, když někdo na mě zavrčí, tak zavrčím taky. A je to taková potom hnusná přestřelka, někdy až trošku Ega, což hmm. je naprosto zbytečný, ale je pravda, že uh, tyhle věci se stávají a není to hezký. No. Ale v Čechách většinou už se jako znají, už, už mě znají skoro všichni v Čechách prodejci prostě hmm. jo. a je to v pohodě. My si nějak respektujeme vzájemně. Spar s bazarama mám takový trošku osobní, nějaký mm, nesympatie, ale nějak na, na tom pracujeme a je to dobrý. A nějaké žaloby proběhly? <laughs> ne, nebylo za co, já nikdy nejdu za hranu. Vždycky hmm. jsem na nějaký slušný hraně a asi není důvod. Jasně no, tak oni, já to beru jenom tak, že ti prodejci třeba právě nechtějí slyšet nebo nechtějí, aby zdával do videa něco, co je pravda ale pro ně je to špatná reklama a právě jako jestli ti někdy třeba vyhrožoval jako vůbec něčím takovým. Takový hit už pár bylo, Parka se natočil video už z nějakého, z, nějaký svojí našt, z nějakého naštvání, protože mi fakt řekl, že to auto je výborný já jsem přijel a to auto výborně nebylo a já jsem to natočil tak, aby ten bazar nešel vidět. Mhm. Nikdy nenatáčím tak, aby ten bazar šel vidět. U nás to bylo něco jiného, my jsme se na tom domluvili předem. Jasně. Ale když někam přijedu, a fakt jsem naštvaný, tak to natočím tak, aby ten bazar nešel vidět. A minimálně ten den mi většinou přijdou jako výhružný e-maily, že musím to smazat, jinak prostě to budeme řešit soudní cestou a podobně. A já asi nemám důvod se nějak s těma lidma dohadovat. Já myslím, že to ukazuje na tom jenom, že ty lidi nechtějí zveřejňovat něco a vědí sami, sami že mám pravdu. Takže, ale jenom chtějí abych to smazal, aby, aby prostě, abych neházal já špatně. Aby náhodou to někdo přesně, nepoznal. Přesně tak. Přijde to zbytečný, ale chápu je, já je respektuju. Já si myslím, že v naší, moji práci je důležitý, aby jsme se vzájemně respektovali. Mhm. Ten člověk musí pochopit, že já to auto potřebuji prověřit pro klienta a já zase musím chápat, že on chce prodat. Takže jako my se vzájemně respektujeme, ale musím najít ten střed prostě, no. Chápu, chápu. U nás v Česku je podle mě trošku zakořeněno, že to správné, lepší auto je z Německa. Protože to tak bylo v devadesátkách, protože, nebo bylo, v devadesátkách přece jenom ta auta nebyla, jak už si říkal na začátku, lidi kupovali cokoliv a tahali se auta z Německa ve velkém a prostě byl to obrovský boom. A pak už to přišlo do té retoriky, že auto z Německa potom v pozdějších letech, že je lepší, protože tam mají lepší cesty, lepší servis a tak dále. Ale platí to podle tebe ještě do dneška? Čekal jsem, že ta otázka přijde. <laughs> uh, myslím si, že to je trošku už přežitek tady tohle. Vím, že spousta lidí se nebude souhlasit. Když vám někdo hodně zpé, že auta v Německu jsou lepší než u nás, tak jsou to většinou dovozci aut z Německa. To je prostě reklama na jejich službu. Omlouvám se za to všem dovozcům, ale prostě dnešní moje zkušenost už je prostě jiná. Myslím si, že se mnou se ty bazary v České republice baví jinak, než bazary v Německu. Zároveň, co mám špatnou zkušenost, těch informací je fakt moc, omlouvám se, teďka se zakecám trošku, Pojď do toho. ale chci to vám to všechno říct, no, prostě, co mám na srdci. Asi se budu opakovat, mě řekl jako v těch videích, ale je to prostě o tom, že Němec v Německu se se mnou dneska baví hůř, než ten pardon, nejsem rasista, ale venš ten Turek. Prostě. Protože ten Turek mě bere jako sobě rovnýho, on je sám přistěhovalec z té zemi a ví, že prostě ty lidi ho tam nemají moc rádi a vlastně mě to člověka, který tam jezdí, tak taky moc ne. Takže se se baví jako rozumně. Mm -hmm. Němec se se baví jako s člověkem z východu. Je mu jedno, jestli jsem ze Slovenska, z Česka, z Ukrajiny nebo odkudkoliv. Ona zbere všechny stejně. Mm. Takže to je první věc. Zase lžou nám, říkají věci, které nejsou pravda jsou schopni dneska prodávat v Německu auta, které by se za mě kdysi vůbec neprodávaly jako opravdu, je to velký průser. Další věc, cesty. Já jsem každý den v Německu a nemů, on upřímně, já nemám pocit, že by v tom Německu byly o tolik lepší cesty než u nás už to prostě není tolik. Samozřejmě to palivo asi to tak je. Já cítím, že když natankuju na nějaký německý benzince, mm -hmm. tak ten motor zní malinko líp, než ten prostě, Jasně. než ta nafta. Možná styčná. ještě, když se vezme, já nevím, nějaké velké město typu Mnichov versus Praha, kdy ta Praha je dost rozbitá, ale taky nemám ten pocit, že by ty naše cesty už byly tak špatné. Přesně. Myslím si, že jsme šli hodně nahoru a něm si šli hodně dolů. A mm -hmm. když se dneska podíváš na složení obyvatelstva, zase omlouvám se, nejsem rasista, stavím, že tahle doba je na to hrozně citlivá, ale mě nevadí, ať si každý Žije kde chce, ale prostě to složení toho obyvatelstva v Německu už není jako kdysi. Opravdu tam je spousta lidí prostě z jiných států a je prostě problém ten, že už to není takový to starý Německo. Takový to, když se něco řeklo, tak to tak bylo. Takový to férový. A mm -hmm. zároveň Němci už nejsou takový autičkáři. Jako, to nejsou. Tlačejí stejné věci, stačej ty operativní leasingy, všechny tyhle ty věci a kašlou na ty auta úplně stejně, jako Češi. A stejně v konečném důsledku, když si to auto koupíš v České republice, hmm. tak z 50, ze 70 je stejně dovezený z Německa. Takže je to vlastně, za mě je to úplně jedno. E, lidi dneska na to už ani neušetřej, já se snažím ty lidi natlačit do toho, že dovážím auta pouze takových, které tady nejsou, a nebo je tam opravdu značná úspora peněz, to znamená hmm. u auta za milion korun a víc třeba. Hmm. Ale Škodovky, Koliaky, Oktávky, Superby, Passaty, Golfy, to dneska vůbec nedává smysl dovážet ty auta. Ty cenovky jsou téměř srovnatelné a stav není lepší. Takže takové moje shrnutí. No. Ale existují teda vůbec ještě nějaká auta, která jsou cenově na tom výrazně líp v Německu než v Česku? Jak jsem říkal, za mě to jsou auta kolem milionu korun, mm -hmm. když nějaký drahší BMW, nějaký prostě Mercedes, tady tyhle ty auta, jo, vozím třeba sam tam i Porsche, takže mm -hmm. tyhle ty auta za mě jsou lepší v tom Německu, protože jsou levnější. A pořád si myslím, že ty auta si kupují ti autíčkáři v Německu. Jo, to Porsche. Ale fakt ty levnější auta, to nemá, nedává smysl vůbec. No. A dokonce řekl bys, že některé... Jako třeba v Německu dražší než u nás některé typy aut? Určitě, Škodovky. To je hrozně zajímavé, že v Německu jsou dražší kolika Škodovky než u nás. Je to je to divný, ale prostě je to tak. Neříkám A to, to se tady všichni nadávají na to, že Škodovka je tady drahá <laughs> i jako pojetina. Je, je. A v Německu je ještě dražší. A je zajímavé, že Němci mají dražší Škodovky než Volkswagen. Že opravdu ta Škodovka je tak oblíbený auto ve světě, hmm. že má svou cenu. To je docela jako hodně zajímavé. Nerozumím tomu, ale je to tak. <laughs> no, vidíš to. Ale jak jsi se. Jsi právě jako správně si začal to téma, že on už ten třeba trh v Německu tolik, ti Němci neovládají i těch ojetých aut. Správně si říkal, že se na tebe koukají prostě trošku jinak, než hmm. jiná jiné národnosti, které v Německu žijí, nebo kteří se tam přistěhovali někdy v minulosti. Dá se vůbec ještě říct, že ten Němec má ta auta jako celkově lepší, ten, když řeknu ten jak, to říct, že jo, ten prapůvodní Němec, ne, ne člověk, který je tam přistěhovalec. A, a nebo autorizák prostě, že jo. Přesně tak. nechci si z toho dělat reklamu, ale tím vás samozřejmě zvuku koukněte se na nějaký videa, který mám na YouTube. V autorizáku jsou stejný problémy, jako kdekoliv jinde, jak u Turka na, na štěrku, tak prostě kdekoliv jinde. Auta jsou zatajeny s lakováním, s velkýma lakováníma. Teď jsem dokonce řešil BMW, co měl 10 000 km na to. Řekl nám, že ten přední nárazník to auto bylo celý zepředu zbořený a podobně. Jako fakt je to dneska už úplně jedno. Mám fakt pocit, že ten Němec měl, že víc, než než ten člověk z toho, z toho jiného státu původem. Já tady mám jednu, náhled, jeden náhledový obrázek právě z tvého videa, kde je napsáno, že další lži německých bazarníků, takže opravdu pokud, pokud vás tohle téma zajímá, tak Matějova tvorba je na to ideální. Takže když si to vezmeme tak, že jsou velké autohauzy, které jsou třeba navázané přímo na dílera nějaké automobilky, Mercedes, BMW, není to teda lepší nějaká záruka toho, že tam najdeš lepší auto než u nějakého běžného štěrkového bazaru? Myslím si, že to procento tam je samozřejmě trošku vyšší, nebo aspoň já ho tam cítím, ale nevím, do jaký míry to je, že to tam cítím, jako že tam jezdím a vidím ten autorizák a do jaké míry jsou ty auta fakt lepší. Uh, problém je trošku s komunikací, protože mě mrzí, že spousta lidí mi dneska píše, posílají mi denně inzeráty na německé auta a my nejsme schopni se tam dovolat. Já mám člověka v Německu, který žije v Německu, má německé číslo a my hmm. nejsme schopni se do těch bazarů dovolat. Takže jako fakt, já vlastně, jako asi ten autorizák je v něčem lepší, když se tam dovoláme hmm. a reálně to auto stihneme prověřit, tak asi trošku je lepší, menší riziko. Jak by si dokázal ty Říci, že se dá poznat dobrý prodejce od špatného. Je, jsou nějaké znaky, které ti k tomu na, dopomůžou, nebo to prostě člověk musí opravdu jít po tom stavu jednotlivého auta? Se vrátím trošku k Čechám. V Čechách už to tak trošku cítím, už mám ty bazary prohlídnuty a dokážu říct, do kterého bazaru, ne do kterého bazaru, ano. Mm -hmm. Proto když třeba děláme vyhledávání vozidel pro naše klienty, tak děláme to vyloženě v těch bazarech, o kterých víme, že to procento je vyšší než průměr. Jasně? A v Německu je to o komunikaci. Zase se trošku vrátím možná k tomu, jak to je vlastně, jak říkám, že ty věci si musí ladit s těmi kolegy a s těmahle věcma, tak je tak trošku úkaz i to, že když někam zavolám, pošlou okamžitě servisku, kterou chceme, pošlou vinko, pošlo techničák, prostě neptaj se, odpoví mi, co je lakovaný, co ne. Mhm. Ve chvíli, kdy se jim po 15 nemůžu dovolat, pak se jim dovolám a nejsou ochotní cokoliv říct, tak je to takový tento znamení, kdy říkám, hele, pojďme hledat něco jiného, protože tam to, tam to nějak skřípe, tam to hmm. prostě nějak e, jako zadrhává a je to kolikrát, mám ze zkušenosti, se mi stane z 80 že to fakt potom ta auto je špatný. Prostě, no. Já mám taky takovouhle zkušenost od mých kamarádů, kteří v, scháněli limitovanou edici jednoho Porsche 911. Hmm kde opravdu ten stav hraje velkou roli pro tu cenu a tak dále. No a chtěli auto, a jim vyfotí, a jim vyfotí uh, jednotlivé naměřené tloušťky laku. Oni poslali mraky tloušťek laku, ale šlo na tom vidět, že chybí prostě některé ty díly. A tak jim tak poslali znova, že jako jestli to můžou, to na no už to změřili a už, už ty tloušky byly jasně vyšší, jeho, takže jeho. to auto bylo lakované na některých místech, ale na poprvé to zatajili. A to si vím, že je vůbec úžasný, že jim to vůbec poslali, protože ano, a, to dneska... je, a to jsou, bacha, to jsou prodejci, kteří prodávají jenom ty, řekněme, dražší, supersportovní, luxusní auta, a tohle auto jako stálo, já teď mám pocit, jestli 9 milionů, něco takového. A, jako. a to je úplně jedno, i u nás, hmm. jako jestli se prodávají auto za 10 milionů nebo za 500 tisíc, za 200 tisíc, je to úplně jedno. Ty bazarníci jsou stejní podvodníci všude. To je, to je docela jako neuvěřitelné. Hmm. Uh, takže říkáš, že jako se nedá úplně přesně říci, jestli krom teda té komunikace, ale když třeba přijedeš na to místo, jestli máš nějaké jako něco, co by ti napovědělo, že tady je to dobrý. Je to asi fakt jenom ta, ty lidi a ta komunikace. Cítíš to, co je ve vzduchu, no? když prostě přijde k tobě někdo a, a neochotně ti dává klíče a pod... jako, je to prostě o, to, o, to, o tom pocitu, tak jako je to jak s ženským, já to vždycky strašně nad Tak když potkáš holku v restauraci a bude se ti líbit a osloví a bude se k tobě chovat hnusně, tak ten dojem z té holky bude horší. Že jo? Mm. Takže to v tom bazaru je úplně to samé. Když přijde nějaký auto a jsou prostě odměření k tobě a, a dívají se na tebe přes prsty, tak je jasný, že ten první dojem může blbej. A jo, ale já, já bohužel, protože jsem, nebo bohu, bohu dík, protože jsem profesionál, tak já musím ke každému autu přistupovat stejně a naprosto mi důkladně to auto musím prohlídnout. Ať už je ten přístup dobrý nebo špatný. Chápu. Takže občas je to podle mě pro tebe i dost velký utrpení, když ti lidi s tebou nechtějí spolupracovat, dívají se na tebe skrz prsty, že jdeš z východu a ty jim ještě tam musíš vlastně to auto celý jako do detailu prolézt. No, jako když dělají věci schválně ty, které já nechci, což já vždycky zase s nějakým respektem jim říkám, hele, bych potřeboval, aby to auto bylo, prosím, studený. Je to auto za hodně peněz. Ano, ano. Chci to studený. Stává se, že nám to prostě nesplní, nebo teďka jsem nedávno byl na Mercedes plug Hybrid, vybitá baterka, teplý motor. A když jsem tomu prodejci říkal, hele, ale tohle není normální, abys mi to takhle nachystal. Jako proč? Mm -hmm. A bude sedl do auta. Zařadil D, -čku. já jsem stál před autem a rozjel se proti mě. Zastavil těsně přede mnou. Jako, já jsem v té chvíli, já jsem držel tu kameru v ruce, natáčel jsem, já jsem ten telefon tak tisknul, byl jsem i zprostej v tom videu, ale tak jsem ten telefon tisknul, jak jsem šel za ním, že prostě mu dám jako tak jsem to nechtěl to natáčením, že by to mohlo být možná zajímavý asi, ale nevidím ten důvod, proč to udělal a prostě nelíbí se jim to. Já to chápu, ale mně se zase nelíbí, že oni dělají tyhle ty věci mně To zní až děsivě trošku. <laughs> Hlavně, když jsi sám v tom Německu, tak to není kolikrát sranda. Já teda jezdím bez peněz, protože všechny ty auto se platí převodem, já úplně peníze sebou nevozím, němečtí policisté se na tom jako hodně zaměřili a zároveň nechci vozit taky obnost peněz, už přesně tady z těch důvodů. Takže se posila převodem, ale i tak prostě jako nechci tam dostat nikdy jako. A teďka, to naprosto chápu, a teďka možná trošku z jiného soudku, Jestli jsi na, na, nakousil německé policisty a celkově, jak se ti třeba v Německu jezdí a jaký máš třeba ty zkušenosti s místní policií, jestli tě za něco jako uh, někdy pranýřovali zbytečně nebo něco problemu. Ty jsi jaký video viděl, že se tak ptáš? N <laughs> tak zrovna, z tohohle, zrovna z toho jsem nic neviděl, ne, ale já mám zase taky jako zkušenosti třeba lidí z mého okolí jako neskutečný. Jako Ondro můžu ti říct, že do té doby jsem si myslel, že se mi nic takového stát nemůže. Vyjeli jsme s M6, starší, mm -hmm. zajímavý auto, za mě určitě jako investičně, pokud byste někdo chtěli, desetiválec, úžasný auto. Mm -hmm. Vyjeli jsme z bazaru a měl tam od teď si vzpomínám na tu firmu, měl tam prostě výfuky, které jsou ale německý a jsou určené pro to, auta, proto auto, Jasně? ale prostě měl, měli hezký zvuk ty výfuky. vjeli jsme prostě na hlavní, za 200 metrů vyběhl policista spoza auta, kontrola tohle, pojďte za náma. Jeli jsme k lesu a já jsem si natačil sebe a chtěl jsem natočit, jako že nás zastavili policajti a jdou, jdou, jdou oni vytáhli mají mikrofon, měřit ten hluk a já jsem natačil sebe. Mm. Policista to zastavil, šel za mnou, přiběhl za mnou, držel si zbraň za pásem a řval po mně, nebudu říkat co, ale řval po mně a říkal, co děláš, jakože s má sprostým slovou a k tomu. A říkám, že si natačím jako sebe, prostě, že co se stalo, že jako nás zastavili a tohle, tak on prostě jako držel si tu zbraň, řval po mně, že jako s tím si slovy, jako ať mu ukážu telefon a tohle, takže jenom já jsem mu dal telefon do ruky, odemkni mi ho, on si v tom telefonu jezdil, díval se na moje fotografie, na videa, na všechno, promazával si to, pak šel ještě do smazaných, protože samozřejmě u Apple je to tak, mm -hmm. že musíš do smazaných, tam to všechno promazal, spoustu videí ještě ostatních mi smazal, který vůbec neměli s tím nic společného. No a já jsem dostal ještě jako velkou pokutu za ten výfuk, majitel taky a nebylo to příjemné. Jako. Musím říct, že v té chvíli jsem se fakt bál a jako když na vás tou Němčinou, na tebe někdo to Němčinou hmm. řve, uh, není to hezké. ještě v cizí zemi? No, no, jako nebylo to hezký. Jako musím říct, že německý policaj má mnohem lepší, větší respekt než český policaj, což mi trošku mrzí, protože já si myslím, že bychom měli ten respekt mít stejný. ale na druhou stranu je ta země taková trošku víc, víc abych to řekl, asi policejní nebo, nebo tak něco. Hmm. Uh, víc prostě je tam víc pořádek, nebo aspoň se o to víc snaží, ale občas je to už zahranou. Prostě, no. a, a, a jízda na, na, cestách, jak se ti jezdí v Německu, je to lepší než u nás? Ne, ale ne je to stejný. Jestli někdo říká, že Němci se lépe chovají na dálnicích, není to pravda. Vůbec jezdí mm -hmm. tak stejně v těch levých průzích, jako ti Češi. E, se nebudu vyjadřovat, ale, <laughs> ale prostě fakt jako, je to stejný. Je. Mm -hmm. Znám spoustu Němců, co, co žijou tady a říkají, že je to úplně stejný. Prostě, jasně, jasně. No a když teda se ještě vrátíme k tomu nakupování aut, máš, dá se tam smlouvat v Německu? Když tam třeba člověk jen tak přijede na nějaké auto? Nebo má to vůbec cenu? Jako když tady Čech se teďka sebere, řekne si, jdu si koupit auto a jede do nějakého vybraného showroomu na, nebo na, do bazaru vybrat si auto, budou se s ním vůbec bavit? Dneska ta doba moc nenahrává těm slevám, protože hmm. auta nejsou, ty to asi znáš, vy taky asi, když nemusíte, tak slevu nedáváte, což naprosto chápu. A myslím si, že právě protože ty auta nejsou, tak ty slevy nedávají. Autorizák vůbec, tam hmm. jako není šance něco uhádat. A v těch normálních bazarech je to auto od auta, prodejce od prodejce, prostě je to, je to různý. Chápu. a, a... Je teda lepší mít někoho, kdo ti s tím trošku pomůže s tím nákupem auta v Německu, nebo si myslíš, že to zvládne i jako běžný právě člověk, běžný Čech, když to takhle řeknu. Zvládne si vyřídit pak nebo oni mu pomůžou se s nějakýma převozníma značkama a podobně. Já mám pro tebe ono takovou nabídku. No, když budeš někdy souhlasit, můžeme si udělat společný den v Německu a klidně tuhle tu věc můžeme natočit lidem, aby věděli prostě jestli mm -hmm. na to chtějí sami podstoupit nebo nechtějí. No, dobře, dobře. Já věřím, že že k tomu je potřeba někdo? Neříkám to, protože potřebuju tu službu svoji jako nějakým způsobem zapropagovat, ale rozhodně není to seranda. A potom lidi mi volají až po tom, co si to auto koupí, mm -hmm. že je nějaký problém, ať už s DPH, ať už se smlouvou, nebo s tím samotným autem. A tam už není šance, co já už tam nic nevymyslím k tomu. Už. Jako, když u toho auta no. jsem a znám toho prodávajícího a vytvořím s ním nějaký vztah, mm -hmm. kupující-prodávající, tak dokážu něco vymyslet, ale takhle už ne. Prostě, no. Chápu, tvou nabídku rád přijmu, protože z toho může být velmi zajímavá reportáž. A, a na to ještě teda navazujeme i další otázka, protože já jsem zvyklý tady v Česku, taky právě, když prodávám moje té auto, tak teď se mi třeba někdo ozval, koupil jsem si před měsícem auto, teď se mi na tom něco pokazilo. Já řeknu, OK, ze zákona je tam přece jenom nějaká daná nějaká záruka, i když to auto už je po té tovární záruce, tak to s tím člověkem nějak řeším. Když ale si takhle koupím auto v Německu, je vůbec nějaká šance něco tam vyřešit? Nějakou tam je, reklamaci? Tam je možná tak trošku ta výhoda, ten autorizák, trošku, protože Měsme? dávají ještě třeba nějakou prodlouženou záruku nebo tovární. Ale mm -hmm. mám už i zkušenosti takové, že třeba pánovi odešla Lambda Sonda na Mercedesu a i přesto, že tam byla nějaká záruka, tak to stejně nevyreklamovali, což mě jako velmi zklamal ten prodávající. Ale je to stejný jako u nás. Buď něco vyháraš, když se šikovné vyhádáš. Prostě podložím to nějakýma fakturama, nějakýma věcmi, že do té doby se něco hmm. stalo, anebo prostě ne. A je to to samé i v České republice. Když ten prodávající bude chtít, tak ti něco dá, a když nebude chtít, tak nemáš páku na něho, jak to z toho dostat. Hmm. Doufám, že to není návod teďka pro žádného prodávajícího, byl bych proto za to velmi nerad, ale já, když to auto koupím s klientem, nestává se mi to, že bych měl reklamace, hmm. a ale když by se mi něco stalo, tak první, co tak do rozumného servisu, a pak s tím prodávajícím řešit, co tam je, kolik to bude stát a jestli je ochotný se na tom nějakým způsobem podílet. Jasně. A se tím, tím způsobem bych to řešil i v Německu. Mm, jasně, to je nejlogičtější, Přesně ale tak. zase právě proto se asi vyplatí uh, trošičku při tom nákupu. Eh, nechci ti jako dělat takovou reklamu, ale využít služeb. <laughs> Děkuju. <laughs> protože, protože, ve výsledku, jako co tam běžný člověk, který si tam zajede pro auto, co on potom vyreklamuje? Nic. nic. Vůbec nic. Hmm. Ten prodejce si ho totálně natře. A pokud ještě neumí dobře německy, tak je to prostě konečná. Ten člověk se s tebou vůbec nebude bavit. No jasně. Jako anglicky dneska v, Německu zapomeňte. Tam se s váma Němci bavit nebudou. Jako u něj. Oni, když zjistí po deseti minutách, že neumíš německy, tak se s anglicky bavit budou. Ale Nedívají se na tebe tak dobře. Když ten můj kolega zavolá předem a umí dobře německy, němec, německý číslo, prostě všechno, tak už to na toho člověka působí dobře. A i když přijedu z východu v vozokách, tak prostě uh, působí to líp, když tam má trošku ten kontakt německý, ale když prostě zavoláš anglicky, a já berou všechny stejně. Prostě, no. Chápu. Ty přece jenom jezdíš do toho Německa často. Uh, určitě už se setkal s nepřeberným množstvím fakt podivných prodejců ale určitě i s nějakýma dobrýma. Je, nějakou, je nějaká věc, kterou oni jako rádi zkoušejí právě na, na cizince, jako v rámci nějakých jako řekneme, drobných podvodů nebo takových těch, co, co může vyznít jako, že smizelo v překladu. Nějaká drobná věc. Je tam něco takového, co oni jako zkoušejí? Teplý, aby třeba vytáhli víc peněz? Nebo to ne, to ne. To ne. Teplý motor, to mi dělají standardně. Jasně. A druhá věc, oni doufají, že když jedu 500, 700, 300 kilometrů, tak jak tady v Čechách, když mě někdo do Prahy přijede z Ostravy, tak už lidi doufají, že nepojede s prázdnou, prostě to mm -hmm. koupí. Tak tohle je takový jejich trik, ale jinak já myslím, že už to nějak jako oni neskoušejí. Jim je to už nějak jedno, je. jak ta doba, jak ta auta nejsou. Mm -hmm. Tak vědí, že prodají cokoliv. Přesně, oni tím to je jedno, úplně. To je docela zajímavé, to by člověk nečekal, že až takhle se to do toho promítne. A ještě mi ale vysvětli, proč ty chceš vždycky ten studený motor. Dokážeš poznat hromadu věcí při studeném startu. Dneska jsem neslyšel A7 za studená, a můj klient mi řekl, že za studená ten motor se brutálně hádal. 3 litr by turbo, hádal se hodně, a já jsem to dneska neslyšel. I když já jsem stál na křižovatce a říkal jsem, hmm. hele, ten motor se mi trošku nezdá. Já cítím, že občas jeden střík vynechá, a on mi říká zezadu ten klient. No, když jsme tady byli a nastartovali jsme to studený, tak on ten motor fakt nebežel dobře. Hmm. Říkám, vidíte, já to tam slyším, ale prostě. Ten studený star je alfa omega všeho. A když už přijdu k prodejci, jak jsme se bavili o tom prvním dojmu, a ten motor je teplej, tak je to 50% už ne. Protože auto pak ve všem musí být dokonalý. No, ty už jsi vlastně trošičku na z toho odvodu. znechucený, protože on neudělal to jediné, co si po něm vlastně chtěl. Jsem tak tou prohlídku. A už jsem trošku na cestě domů, no, tady s tím letím. A tak prostě je to, je to o lidech a já myslím, že rozumný člověk ti to vždycky nechá. Prostě no. má důvod. Takže celkově, jakou byste dal radu lidem? Je lepší kupovat teda dneska auto už v Česku? Asi bych hodně zvažoval, co koupit v Čechách, co koupit v Německu. Mm -hmm. Opravdu ty dražší auta klidně koupit v Německu, s tím vůbec nemám problém, ale ty levnější auta klidně hradat v Čechách. Moje služba bude levnější, myslím si, že i služba kohokoliv jiného. Konkurence je velká na trhu. Nevím do jaký míry, jak tu službu dělají kvalitně, netuším, já to nekontroluju. Ale rozhodně fakt zvažovat, Jestli to opravdu koupit v Německu, udělat si pořádný rešerše na internetu, kouknout se na mobile.de, takový ty klasické stránky německý, a s .cz, porovnat si to a říct si, hele, tak tohle je o 3000 euro levnější, tak tohle už se jako vyplatí, mhm. ale o ty 2000 euro už je to takový trošku na hraně, to se ať koupit v Čechách a mít nějaký klid. Takže já doporučuji fakt to sledovat. A hlavně co? Porav porovnávat porovnatelné. To znamená porovnávat dílery s dealerama, neporovnávat díler se soukromým prodejcem a podobně. Protože mnohdy to jsou podvodné. Na to chci upozornit. I v Německu je hromada podvodných inzerátů a všeho možného, které reálně ty auta ani neexistují a podobně a pak vám někdo zavolá, že žije v Austrálii, ale že to auto vám doveze a taky prostě ty, takový ty typický... Ale... Ano, ale pořád na to lidi skáčou. Pořád, mě, jednou za mě si nějaký klient prostě napíše, pane Orňák, já mám teď úplně super kup, prosím vás, já abyste si jel do Německa. A nakonec vypadne z něho tady ten příběh. Jo. A mm. víš, jak to je? Ono člověk, který je... Který Není podvodník, který je čestný ve svém životě, tak si nedokáže ani představit, ano. že něco takového vůbec někdo může udělat. A tak jsme se bavili jen o těch bazarech, jako ty volavky, jo. Ano. Prostě já jsem tomu taky nechtěl uvěřit vůbec. A tím, že dneska jako třetina těch aut jsou volavky na internetu, to je naprosto normální. A na mobil.d těch inzerent, inzerentů je hromada prostě, no. Takže to je taky dobrý tomu přidat, že porovnávat, ale bacha na ty volavky, což jsou auta, které neexistují, ale jsou tam za nízkou cenu jenom proto, abyste vy udělali ten kontakt s tím bazarem. Tak bacha na to, jo. Já zase ještě musím k tomu přidat jeden svůj drobný poznatek. Německá auta, typicky třeba Volkswageny, se dají samozřejmě, některé ty modely se dají koupit v Německu levněji, ale oni třeba v základní výbavě jsou výrazně hůř vybavené, ty auta. A na první pohled to nejde. Jsou to třeba i GTIčka, Golfy a takové ty prostě sportovnější, zajímavější varianty, tak jenom bacha na to, ta auta často v základní výbavě nemají to, co mají u nás v Česku úplně běžně. Takže jenom, ať pak nejste zklamaní, že sice to auto stojí o 2000 euro méně než u nás, ale zase tam prostě nemá tu výbavu. Nemá vyřívané sedačky a podobně. Nemá vyřívané sedačky, parkovací senzory, <laughs> adaptivní tempomás a tak dále. to, co to auto má u nás v základu. Mám ještě takovou třešničku, co jsem no. se teďka v poslední době dozvěděl. Teďka se zase vrátím trošku do Čech, ale m, asi bude zase konkrétní. Na Bazoši se prodává hromada aut a... Je zajímavý, že jsem se dozvěděl, že velký autobazary dávají na bazoš taky volavky, ale ty auta reálně neexistují a dávají na ten bazoš proto, no. když jim někdo přijde na výkup. Uhum. Tak oni řeknou, no ale dívejte se, na tom trhu je tady ten Golf za 250. On reálně má hodnotu 320, ale oni mu ukážou ten inzerát uhum. za 250. Ten člověk je tam nechá za 230 a oni to prodají za 320. Jako tohle je mazec. Jako, ano, snižují tu cenu ano. na výkup. Nikdy se tomu člověku nedovoláte samozřejmě na ten inzerát, protože ten, inzerát neexistuje. Prostě je to nereálný inzerát, nereálný číslo, prostě všechno. Ale tyhle věci fakt existují. Proto i s prodejem aut. E, neříkám, že to musíte dávat k nám na komisní prodej, to neříkám, ale dávejte si pozor, protože mám hromadu klientů, kteří prostě už je ani nebaví to auto prodávat někde tak, já to v těch háčkách Hm, teď jsem to, zřekl, to, už jsem to ani nechtěl říkat. Tohle. No dobrý, tak to těch háčkách prostě za dvě kila nechám. A je to škoda, ten člověk reálně třeba kilo ztratí. A jako hmm. není to málo peněz. Jasně. Tak prostě prodávejte to buď to po svý ose, nebo si najděte někoho, kdo vám s tím pomůže, ale rozhodně to nenechávat na výkupech za pár korun. Jasně, dneska přece jenom není už, žijeme v takové době, kde není nic problém a poradit se s někým o tom. Nebo právě jako něco nacenit, na nacenit, někoho přesně, přesně tak tak to je naprosto běžná věc, takže se to určitě nebojte, když třeba prodáváte auto. Samozřejmě zase druhá věc je, že někteří lidi mají trošku přehnanou představu o tom, kolik by to jejich auto mělo stát, to je zase druhý extrém, ale to už se pak projeví jenom v tom, že to auto jednoduše neprodají. Každý prodává to svoje auto jako nejlepší, každý. A pak hmm. přijedu, to je vtip nějak kontrolu ty auta, a pak přijedu a říkám, hele, Tohle není pek dobrý, jak jste říkal. Hmm. No, ale já jsem si to myslel. Oni v tom mi to říkali, že to je Říkám, no, Městě, to už nikdo nevěří. Přesně tak. No. Teď jsem právě měl taky jednu čerstvou zkušenost. Přejela slečna se svým tátou, který si od nás kupoval auto a říkal, no víte, já jsem si koupila z autorizáku tady prostě pěkné auto, zánovní, fakt dobrý. Ale oni mi neřekli, že to je nabourané a to auto je prostě z oba boky má lakované, Jo? A já říkám, no to víte, no. oni vám to neřeknou, dokud se nezeptáte. A možná hmm. i když se zeptáte, tak možná i potom vám to neřeknou, protože to prostě chtějí prodat a oni vědí, že to prodají, i když je to v takovémhle stavu. Vím, že jsme se asi měli bavit o těch německých bazarech, ale rád na tady tohle budu reagovat v tom, že opravdu autorizák dneska ani v Čechách neznamená vůbec jistotu. Já hmm. xkrát už jenom to, že autorizáky prodávají komisní auta. Od hmm. nějakých dovozců. Už to je prostě špatně. Oni sice něco garantují, ale ta garance tam vůbec není. A mám XY zkušeností, kdy prostě jsou tam stejné auta jako ve velkých bazarech. Je to úplně jedno. Dneska je to o tom konkrétním autě, ne o tom, kde ho kupujete, ale o tom konkrétním kousku. Já ti na to řeknu ještě zase jeden zajímavý příběh. A znám docela solidní prodejce takových, těch, řekněme, trošku lepších aut. Mají i fakt jako krásné prostory a, a jsou poměrně jako dobří. A teďka dostali na prodej, na komisní prodej auto, které bylo přímo od showroomu značky. A oni ho nemůžou prodat jako nové, respektive to auto bylo jako výstavní v showroomu a nemohli ho prodat. Tak už ho dali dokonce jako prodejci neautorizovaný, prostě úplně jako samostatný prodejce, jenom jestli by to neskusili oni prodat. <laughs> že mají třeba jinou cílovku nebo jinou, jiné Jasně. kontakty, tak už i to se stane, že zase některá auta se prostě pořád ještě zase tak dobře neprodávají, tak e, i to existuje. Já se těším, až mi po vysílání řekneš, o jaký bazar se jedná za tebe, který bazar prodává dobrý auto. To mě fakt zajímá, Já se těším. E, jo. To, ti, to, ti, to ti klidně řeknu, to <laughs> není žádný problém. E, myslím si, že jsou fakt docela solidní. Takže e, i to se stává taková jako zajímavost, Tudíž, abychom to teda možná na závěr trošku shrnuli. Německo, jak se to v, podle tebe vyvíjelo v čase? Německ, němečtí prodejci, řekněme, ty jsi tam jezdíš asi už delší dobu. Bylo to dřív lepší, nebo je to teďka horší? Řekl bych, že celkově jak Německo, tak Česko. V 90. nebyla jí na šance, takže je Německo. Uh, pak od nějakého roku 2000 si myslím, že to bylo relativně OK mm. A ve chvíli, kdy jsem to začal já řešit někde v roku 2015, kdy jezdím do toho Německa pravidelně skoro každý týden, tak bych řekl, že to má spíš uh, klesající tendenci uh, kvality, ať už u nás tak i v Německu, ale zase budu říkat, že to je kvůli nedostatku aut. Mm. Ne kvůli toho, že by to byli úplný podvodníci, ale oni prostě nemají jednoduše co prodávat, tak jsou nucení prodávat i horší auta. A není to třeba tím, že právě ten trh se změnil, že už takoví ti, řekněme, staříkovaní Němci, takoví ti solidní, co byli zvyklí právě na to, že co platilo, to, to co si řekli, to Určitě. platí, že už to nedělají tohle. Vůbec. Duba... Že už se na to vykašlali na ty auta. A ta doba je, je jiná, to s tebou naprosto souhlasím, hmm. že když se jako podíváme na cokoliv dneska, tak jako z mainstreamu vidíme, že dneska to není jako bylo před deseti lety. Prostě Dneska už ta, ten svět tak nefunguje, takže musí se to promítnout v těch ojetinách. Ale no, prostě to Německo už není, už to není takový, jak to bylo. A u nás nějaký garance, a, dneska každý druhý prodává prověřený auta, a nikdo mi neřekne jak, jako, já no, se si do toho bazaře řeknu je. fajn, tak máte prověřený auto od nějakého technika, tak mi ukažte jeho protokol, mě to zajímá, co našel. Mhm. No víte, ono na tom internetu to dobře vypadá. Když to napíše ten bazar, tak my musíme taky, jinak nebudeme prodávat, prostě mhm. jo, a to jsou ty věci, no. že je spíš spíš prostě fakt věřit svým pocitu a když jsme nejsme, úplně jistí některýma věcma, tak si vzít nějakého člověka, ať už mě, nebo nějakého technika, který prostě vám to auto důkladně prověří, důkladně, mm -hmm. ne nějaký jarda prostě z garáže, z nějaký mechanik, ale člověk, který se v tom fakt vyzná, který ty auta dělá denně a řekne vám, jo, tohle to je dobrý, ne tady tohle, tohle, tohle. Jo. Takže to je takové doporučení pro naše diváky a posluchače. Já teda s tebou musím souhlasit, často se mi stalo, že třeba na to auto, nebo často. Už se mi to stalo párkrát, že na to auto přijel někdo se svým mechanikem, což byl právě člověk, který to třeba ani nedělá nějak jako profesionálně, nebo opravuje jenom nějaký úzké spektrum svých aut, hmm. na které se nějak jako specializuje většinou ty levnější a ten člověk třeba vůbec jako nevěděl, o jaké auto se jedná, jakou má techniku a co by na to měl hledat. Ale pak právě, když přijede někdo, kdo je jako profesionál v tom, co dělá, tak člověk vidí, že ten člověk ví přesně, co se na tom autě kazí. Jo, prostě přijede na superba a řekne mi, jo, tak já tady musím zkontrolovat to, to, to a to, protože vím, že to je třeba bolest Jasně. superbu. A to ten člověk, který přijede z té garáže a opravuje, opravoval do teďka maximálně jedničkou fáby, tak ten to prostě neví. Takže... No, jasně, a pak vidí vyteklý tlumiče a myslí si, že jaká to není strašně hrozná věc, ale to má každý třetí super, nebo ano. teče vodní pumpa a podobné věci. A to ten člověk musí znát. Já to v těch videích občas točím, zase nemůžu točit úplně všechno, protože to je to moje know-how a živí mě to. Ale jestli můžu ještě dodat takovou příhodu. Uh, už jsem zažil i kontrolu kontroly, kdy já jsem prověřil auto, škodu Kodiak, v jménovém autobazaru. A uh -huh. pan kupec prostě přijel, byl trošku neduvěřívej, měl strach, chápu to auto za milion korun, Laurin Clement. zase o tom je video, tak by trošku vtipný možná. A musím říct, že se mnou ve čtvrtek prověřil auto a v sobotu na to prověření toho auta přijel s nějakým svým technikem. Pan mi volal v neděli, že prostě jsem s něma asi domluvený, nebo já nevím co prostě, že, yes, yeah. že tam jeho technik našel hromadu věcí. Já jsem trošku znervozněl. Já zase nejsem člověk, snažím se to netáhat tím Egem a snažit se být, že já, já můžu udělat chybu. To mm -hmm. vždycky se může stát. Takže jsem trošku znervoznil. Neříkám, že bych si úplně nevěřil. Věřím si, ale každý může udělat chybu. Jasne. Já věřím, že právě člověk, který už si bude natolik věřit, že udělat chybu nemůže, tak je tak vždycky udělá. udělá prostě mm -hmm. přesně tak. Takže pokora je velmi důležitá. A říkám ty tak já to udělám tak. Já v pondělí jsem tam vzal technika Richarda, který se mnou dělá, můj mm -hmm. druhý technik, výborný technik, tak. Uh, jsem ho tam vzal a říkám, hele, Richarde, přijdeš na auto, nebudu ti k tomu nic říkat, vezmu kameru a ty pojedeš a uděláš tu prověrku, prosím tě, ještě po mně. Protože pán měl nějaký názory, tohle, tak udělal prohlídku, ale co na tom bylo vtipného? Manžel přijel s tím technikem v sobotu, tak začal hýbat s hagusama, prostě s autem, pustil, auto se trošku pohoupalo, každý auto se pohoupá. To auto má to má 30 000 km, mhm. tlumiče jsou špatný. Jeli, jeli na projížďku, brzdy jsou špatný, převodovka špatně řadí, čtyřkolka určitě nefunguje, takovýhle věc jim říkal. A víte, co jim, víte, co jim, víte, co jim, řekl? No. Že jsou tam opravy za 150 tisíc korun a že klient chce slevu 100 tisíc korun, aby se to všechno opravil. auto bylo dokonalý. Richard ho prověřil bez toho, aniž by věděl, co jsem o tom autě řekl. Protože jsem chtěl, je to autentický. Já vlastně. mám rád prostě férovost. To prověřil a říká, ty, to auto je super prostě. No, ale pán prostě to nekoupil, protože mu nějaký technik, nějaký kamarád řekl, že tam je něco údajně špatně. No, oni ty lidi možná si trošku neuvědomují, že třeba ten technik, kamarád mu chtěl prodat no. zase něco, o čem věděl on a na čem by on měl svoji provizi. Buď, anebo druhá věc, co si občas lidi koupí s nějakým svým kamarádem, automechanikem. Ano. Je, jo, a za týden přijedí to udělám. Člověk tam nechá paďocha, prostě všechno. Reálně tomu autu být nic nemusí. Ale bylo to levnější, než to kilo, že jo? A nebo... A nebo, <laughs> a, nebo <laughs> a nebo si ten mechanik prostě schválně nechá koupit to, nebo nechat koupit to auto proto, protože je to dobře opravitelné auto a ví o spoustě věcech, s má ví, že ten člověk tam v průběhu pár dalších měsíců a let přijde. Takže hmm. má jasný peníze. I to se u nás děje prostě. Jo a jenom teďka nechci si dělat reklamu zase, ale musím říct, že můžeme se o tom dát další klidně díl, já s tím nemám problém, ale u automechanikách a o dílnách a podobně, to je jako samo o sobě neskutečná věc, co se mm -hmm. děje. Je to samý jako v ojetých autech. Ono se říká, že vlastně s těma autama je to, je to všichni, jsou podvodníci, ale eh, existuje opravdu málo správných automechaniků, kteří věci dělají tak, jak mají. A já už jsem v takovém stádiu, že vlastně už nevím, kam dávat svý auta, to s tebou naprosto souhlasím, vidím to kolem sebe no. dnes a denně, jenom málo servisů, no. které já osobně bych mohl s čistým svědomím doporučit, možná jeden, dva, a, a ti lidi vědí, že dělají dobře a v, taky se za to řeknou odpovídající částky Přesně a i dále. přesto tam pořád mají plno. Takže není to jenom o tom auto koupit, ale je to i o tom auto správně servisovat. Hm. Mám zkušenost, kdy prostě klient koupil auto, dobrý auto a nefungovala tam klimatizace. A, a ten... Klient dal za dva měsíce 88 tisíc korun za opravu klimatizace a ta klimatizace nefungovala. No a on mi volá naštvaný a říká, no ten prodávající mi tady tohle, já už jsem do toho dal 80. A nakonec jsme vlastně zjistili, že není problém prodávajícím, ale v tom autoservisu. Jasně. On o té nefunkční klimatizaci věděl při nákupu? Mhm ale už jsme ne nemohli odtušit, že to dá do nějaký dílny, kde to kluci neopraví a budou chtít po něm 88. Takže z toho důvodu já jsem teďka nucen si udělat svou autodílnu, postavit svou autodílnu, protože jsem zoufalý z toho stavu. Nedodržování termínů, špatná výměna oleje základního, kdy se jenom odsáje vrchem, prostě olej nenechá se vytýct a podobně. Mm. To je hromada věcí, které budu v budoucnu točit a chci to všechno ukazovat, tyhle ty špatné věci, špatné opravy protože za mě je to taky velmi důležitý. Není to jen o koupení auta, mm. ale o správné údržbě, správném servisu. No, hlavně možná si to mnozí neuvědomujou, ale vím, že třeba značky automobilů to často jako řeší ti importéři, že ten servis dělá potom ten obrázek celé té značky. Přesně tak. A o tom to je. A když tam pracují lidi, kteří nedokážou správně to auto opravit, tak pak o tom každý přece řekne, ne, no já už se to nejdu, nejdu koupit, protože prostě mi nedodali díly a ještě to opravili blbě a stálo to hrozně moc peněz. Ty servisy nejsou dneska schopní zaplatit ty lidi. Což hmm. já chápu. Jo, protože prostě dneska fakt ta pracovní síla je drahá. Proto ten servis nedokáže zaplatit prostě 10 dobrých mechaniků, který každému dá prostě 80. Uhum. Takže má jednoho technika, který to nějakým způsobem kontroluje, a pak tam jsou kluci po škole. Já neříkám, jsou šikovní kluci, ale pak jsou kluci, kteří to prostě dělají jenom proto, že nemají co dělat a dělají to s donucením. Jediná věc, kterou umí, a prostě pak ta práce tak vypadá. Krade se tam a podobně. Tak jako je to všechno jedno s druhým. prostě. No. Chápu. Matěj, já ti moc děkuji za dnešní povídání. A teď mám tady ještě pro naše diváky a posluchače e, takovou výzvu: že pokud je něco zajímá a chtějí. Jako vědět, mají na tebe nějakou otázku, tak ať ji napíšou pod tohle video na autokult.cz a já ti ty otázky buď přepošu, nebo ty tam rovnou můžeš potom odpovědět. Zkusím to. A, a to si ještě řekneme, já ti to když tak připomenu, Dobře. protože jsi zanaprázněný člověk. A můžeš třeba odpovědět právě na některé otázky našich diváků. A já pevně doufám, že se zase uvidíme buď o dalšího podcastu, právě třeba na téma uh, těch autoservisů, anebo právě třeba při cestě do Německa. Klině. Jako napište, co vás zajímá, já rád odpovím na všechno, co budu vědět. A zároveň neříkám, že všechno, co říkám já, tak to takhle je. Ale říkám jenom pouze si vlastní zkušenosti. Ondro, chci moc poděkovat za pozvání do podcastu, bylo to zase moc příjemný. Není zač, já Užil jsem vrát, si rád, že jsi přišel. A ještě teda, ty se na začátku před natáčením ptal, jestli budeš mít nějaký prostor říct i něco tak uh, třeba pro běžné lidi nebo pro někoho oslovit. Uh, tak klidně můžeš, máš teďka ještě. Ty lidi, já už jsem všechno řekl. No, no výborně, to... no tak tím <laughs> Každopádně děkuju, děkuju moc i fanouškům mojím, i vaším, hmm. že jste to dosledovali třeba až sem. Já si toho velice vážím, že jste věnovali svůj čas, to nejdražší, co máte. Právě ty hodince, nebo jak to hmm. tady spolu řešíme, abyste sledovali nás dva, nebo poslouchali. A on ještě jednou děkuju, bylo to moc příjemný. Tak jo, díky moc a my se uvidíme zase u nějakého dalšího podcastu tady na Autokultu.